Já z toho kopce nejedu, kámo. To si piči, to je nemáš na výběr. Ne, já nejedu první, ty jedeš první. Totálně první. Ne, já nejedu vůbec první. Já jsem to přijel, takže ty jedeš. Ty je hodně pod tlakem. Kámo, ty fakt pojedeš? Ne. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Co jsi to, Janku, co jsi to snět, jo? Mámo, vstávej, máte zrovnu další blízek. No tak já zdravím, zdravím. Máme tady další vlogísek. Dnešní vlogísek spolu jedeme na týden na tábor. Máme ho už obešený. Nevím, počkej, vydrž. Díky pode mě už asi všichni znáte, vydával jsem z něho dvě videa, měli byste ho znát. No a pokud jste dokoukali minulý video dokonce, tak víte, že letos jsem tam byl naposledy. Smutný smajlík. Nicméně není čas smutnit a pojďme se ještě jednou naposledy vydat na výlet do přírody a potrojit pár dětí a tak. Tenhle vlogíček je zase nabitý kikýskama a jakoby těžce nestíháme, protože pozornost dětí bude každou chvíli pryč. Jako každý rok si ukážeme tábor z pohledu, který děti neznají a to na tom kempu byli. Já fakt miluju, jak jako někdo se můžete na to video podívat a říct si jako to se tam fakt stalo? Mimochodem na Maternička.cz jsme přidali teďka randál nových produktů, batikovaný trička, který na mě několikrát ve vlogisku vidíte, klíčenky, kloboučky, náramky, anebo moje personal favorite, tyhle ty kryty na mobil, který by the way vyrobíme na jakýkoliv telefon existuje, na tvůj Xiaomi to zvládnem taky. A já vlastně jakoby nevím, který se mi líbí víc a který bych vám jako doporučil. Jakoby tenhle ten je takovej minimalistický, smooth, hezonkej a tenhle ten je prostě popíči. Nevím. Prosím Maternička.cz, kup si něco hezkýho, když si za pár dní začínáš. Třeba mega nechtěl. Takže naberem všechny pasažéry a jedem. Jsme tady nabrali nového pasažera, ale ty s náma nemůžeš jet. Ale ani jako spolu, nemůžeš. Nemůžeš tady s náma jet. Tak dobře, tak teda můžeš. Vystácila Fabie! Vystácila Fabie! Jo, mám ju, kámo! A jedeme na kem. Je 29 stupňů. Tohle tu scénku musíme udělat prosím ještě jedno. Co je novýho? Nic zásadního, ale jsem skybry šlechtic. By the way, jakoby děti to ještě jako nevědějí, ale můj plán je jakoby můj tým pojmenovat jakože Skibidi Kingdom a já budu Skibidi šlechtic a děti budou Skibidi poddaní. A protože to moje dovtipný a bude Skibidi humorník, chápeš? A takhle to bude hezký. Co šrotka? Tak já děkuju. Můj tým se bude jmenovat 60% vid, zbytek. Aaaa! To jsem mu vymyslel já. Protože vidovo jméno je doslova složený ze 60% vid a ze 40% humoreský. Vy, co jste někdy byli na táboře, tak kámo určitě víte, jak skvělý je prostě mít svoje vlastní spinkací věci. Jako jasný, bereme si vole všechno jako na kemp, ale kámo prostě někdo vzal matku. Kari, matku. Ty jsi nevzal opice, že? Já celý den přemýšlím nad tím, co jsem zapomněl. Já nemám opici! Ondřej, já už vím, co jsem zapomněl. Ano. Opici. No to já jsem yeah! Nadia říkala, že jsi zvučený, jsem si říkal, ty vole, že tady nemá tu opici, ty vole. Já si koupím novou. Ne! Co s tebou udělá Brno a puberta? Tady je prostě střih, jak Terinka vypadala prostě předtím, než jí hitla puberta a Brno. Tady úplně paparazzi, počkej, tak já ti zapózuju. Jo, to je dobrá fotka, to se mi líbí. Tohle to je ten krásný dárek. Tak stopade, teď hned. Že? Takže ahoj vlogíci, tohle je můj vedoucí Anton a je ze Slovenska. Ale to nevadí, to nevadí. Povede můj tým. Tohle je Anton. Anton si vytáhl nejkratší sirku a dostal můj tým. Chudák kluk. Ještě totiž neví, že jeho největší problémy budou děti, ale já. A na mě úplně kouká, mě hraje na Tatrou sa blízka. No a krom toho, že je ze Slovenska, což já teda jako proti Slovákům nic nemám, jo, ale když ono se do nich tak jednoduše trefuje. Nemají metro, nemají dobrou hokejovou reprezentaci. Tak jsme mistři, no a co? No a právě jsem asi přišel o všechny odběratele ze Slovenska, co? No což. Tak co, Skibidi Slováku, jaký jsou tvoje první pocity z vedoucího Matemova týmu? Byl jsem velmi vystresovaný, bál jsem sám, víc jako ty děti pravděpodobně, ale je to úžasné. Nikdo tu nie, kdo by tu nechcel být čest, kdo chcel být čest, nikdo tu nie je z donutenia naozaj pomoc. To jsem prezivku, že Skibidi Slovák. A kdo jí vymyslel takovou dobrou předtím? Já jsem kámo něco objevil. A tak to je. Já z toho kopce nejedu, kámo. To si piči, to jedeš, nemáš na výběr. Ne, já nejedu první, ty jedeš první. Totálně první. Ne, já nejedu vůbec první. Já jsem to přijel, takže ty jedeš. Ty je hodně pod tlakem. Kámo, ty fakt pojedeš? Ne. Tak
Tak jo, dobrý, jak to byla legrace, máme záběr do vlogžísku. Kámo, třetí den. Když mě nebude hnusně, Maty. Na Showtime na podzim. Yes, na podzim 6 měst, lístky koupíte na showtimelife.cz. By the way, Showtime 2025. Las Vegas, Miami, Londýn, New York, Paris, Abu Dhabi. Doslova prostě render distance na 4 čánky. Počasí stojí za hov. Kde se to... Kde? Já souhlasím. Já naprosto souhlasím. Jako já neříkám, že já nesouhlasím, že jo, ale jako... Řekni mi čurásku. Čurásku. Pro tebe celkem solidní péro. Ty jebáte! Tyhle typická ústí experience. Zučím. Já třeba vůbec nevím, co se na mě teďka chystá, prostě. On že chce začít natáčet. Mluvíš or Spanish. Kurva. Stále pokračujeme. To je můj tým! Ahoj! Jak jste se na mě těšili? Hodně! Jak moc mě máte rádi? Good race today. Very good weather. Zkusit šušen. Did it go as you planned? Takže máme tady teďka táborovou hru na téma Star Wars a nejlepší outfity vyhrávají Teletubbies, tematicky oblečení, náš tým jedině. Holky chuděry mě poslechly, když jsem jim řekl, aby si dneska vzali Teletubbies kostýmy, že to bude mega tematické s hrou. Oni nevěděli, co bude za hru. Já jo. Jo, ty máš RGB, prosím, zablikej mi s tím. Můžu si to půjčit, prosím? Ne, protože už to tak jako rozbití. Hej, za mnou prostě chodí nějaký random týpek, který prostě chce svůj světelný meč zpátky a říká, že jako něco z programu, nebo já nevím. Jo, já vůbec nevím, jaký světelný meč on mluví. Jo, ať vás provází síra. Nebo tak nějak to je. Teletubbies na Star Wars hře. Teletubbies splnili svůj úkol a vrací se na domácí základnu. Možná Teletubbies budou hrdinové Star Wars příběhu, kdo ví? To se dozvíte v dalším díle. Máš na svou vykřičníček? Jsi si mě zmáčkal, kámo. Ahoj, půjčku. To je špatná hra. Prostě můžeš, kámo, k někomu nějaké prostě přijít a být jako... Prostě... Mně se líbí. Matulej, prostě. Mně se líbí, že vy jste třeba nejhorší záporáci, který jsem kdy životě viděl. Všichni tři. A že teda na diskotéce ty písničky na přání jdou velmi tvrdě. No a za tento move, kdy jsem klukům udělal radost a poslal jsem jim tam holky, jsem se sám pasoval králem. Jirka Král normálně. Ale to je jako král, vole, ne jako Jirka Král. Jirko, prosím vás, máš kartičku, pojď, káme. Káme, nůžky, papír, teď. Jirko, dej mi kartičku, more. Počkej, jakou kartičku? Co vidíte, on chtěl, aby se s ním dal kámen, nůžky, papír a on měl vždycky s sebou takový kartičky, kde napsáno porazil jsem Jirku. Co? Kámen, nůžky, papír. Já vůbec nevím o tomhletom lóru. Hlavně já nejsem sakra Jirka Král. Je válně. Ale tebe porazí každý v papír, teď. No a Víčas mě porazil. Jo! Dělej to! Ona to umí líp než ty? Neumí. What the fuck? Ty koko! Ty to, co jsme dostali za nápad? Padle mě teda nás, že uděláme bunkr. Postavíme v hlavním sále bunkr, takže... Já jakoby nevím jak vy, ale já jsem celý dětství snil o tom mít jako nějaký gigantický bunkr. Já doufám, že dnešní děti staví pořád bunkry, že jo? Že jo? Nicméně mít dispozici 50 matrací a 20 laviček zní jako postavíme si gigabunker. To bude velký jak
Kamo, neříkejte mi, že nikdo z vás nechce mít takovýhle obrovský bunkr doma. Akorát jsme si napadom uvědomili, že když postavíme nějaký megalomanský bunkr, tak nám ho pravděpodobně druhý den zboří, protože si děti nebudou mít kam sednout. Takže jsme to museli trošku osekat, ale furt jakoby cíl je stejný, postavit prostě největší bunkr, co jsem kdy postavil. A je mi jedno, že mi je 23 let. Chci velký bunkr. Dobře, nedopadlo to úplně podle našich plánů, ale to nevadí, musíme pracovat s tím, co máme. Čup teda, tkáma, to je třeba nejvíc dream bunkr, jak kde byl. Tak tam je prostě tělo. Čup. Tady možná prostě se jenom tady trošku vidět. Nevychytali jsme to úplně, jo, není to úplně ideální. A to nevím, máme tady. Kámo, fakt to zbourejte, jinak se dostanete hrozný poujeb, jakoby, ale... To je Warfit náhodou. Je. Kámo, to je tak dobrý bejvák. Uděláme druhý patro! Jaký máš názor na náš bunkr? Děti se čudovali, ale zdravili. Tenhle růžovej notisek jste na kem povídali pomalu celý týden. A nikdo nevěděl, co, proč, jak, tak teď se to dozvíte. Mezi vedoucíma se celý týden hrál na takovou speciální babu, kdy když si někomu předával babu, musel si mu dát i notísek a zapsal si mu, kdy mu ten notísek předáváš. No a na konci týdne se sečetly všechny časy, tak jak dlouho někdo tu babu měl, a top 3 měli nějaký trest. No a hádejte, kdo měl nejvíc minut. Jo, já. A to třeba dvojnásobek toho, co měl ten za mnou. V některých věcech já jsem prostě fakt dobrý, já ani nechci bejt, ale jsem prostě. Ale jako byla to sranda, jo, občas to zmrcky předal. Bro, dobré ráno, je problém. Chci tohleto ráno ještě víc kazit. Ne. Tak tady máš napísek. Ty, ne. Občas si to zmrcky dostal. Kámo, ne. Jo, já jsem to hrál hodně jako smrt, takže proto ten výsledek, prostě jak se říká, kdo jinému jámu kopá, tomu se urve ucho, takže... GG, Alkane. Jo. Tak to chce stare down, chlapci. To ještě nevíte, že dělám v kopu. Jo! Ještě, že tu máme tak originální děti, který když se mají vytvořit kostým, tak se vytvoří kostým. Já jsem Zdeněk. 48 let, pracuji jako skladník. To je třeba můj největší revolver! Piu, piu. Jdeme na trhy, děti budou biznismeni, takže jako v loni. Jdeme si koupit něco hezkého, jdeme zažít nějaké hezké věci. Začneme tady hnedka na začátku. Výklad karet. Jak probíhá váš výklad karet? No, tady ty... Aha, vy vykládáte karty, tak to řeknu rovnou, ne? Lakování nechtu. Ahoj, máte černý lak? Jo. Tohle diváky nemůže zajímat. Proč by to nemělo logicky zajímat? Protože doslova lakuješ nechty. Styl. Doslova oni prodávají spánek za 150 real geek money. Páneček pro zmrdy. Můžu vyzkoušet? Můžu trial verzi? Je to dobrý, ale jakoby... Nevím, jestli je to worth těch 150 penízků. Tak jsem to teda vyzkoušel a nejlépe, co můžu udělat, je, že vám dám 50 real geek money. A jsou to taky... Děkuju. Také se smlouvá. Takže dobrý. Máme tady pokémoní kartičky. Tak koukám se, jestli mi něco nechybí, že jo? Já prodám za všechny tvé peníze. Kamo, vtipy dva, prosím, vtipy 100 real geek money, jdeme na to, tady máš kilo. A chci slyšet dobrý vtip. Víš, jaký je nejkratší vtip o Titaniku? Žbuňk. Ano. Takže ten se nepočítá, protože ho znám. Víš, co řeknou Transformeři, když vyjdou z baru? To znám taky, ale nepamatuji si odpověď. Tak hoši, složíme se na taxík. Proč 17 blondýnek čeká před kinem? Protože film byl od 18. Kámo, ruleta. Pokud vyhraješ, máš jednu věc zdarma. Ne, já bych si přál, že pokud to sadím, tak abych měl krát dva. Ne. Lakování emo nechtů. A koho jsem tady našel? Dobré, Vita. Kámo, my budeme mít stejný nechty, ty se opičíš? Trefíš tady toho, co, tak vyhraješ trojnásobek. A když tam toho, tak dvojnásobek. Kámo, já si věřím na to, že trefím ten kelímek. Sleduj. Sleduj skill. Kasíno! Já nemám peníze. Já jsem bankrotoval. Ahoj, tak mi došly penízky, mohl bych prosím dostat další? Už na tom dělám. Kamo, to je prostě úplně super. Kamo, kež by takhle fungoval život, prostě dojdou penízky a přijdeš a prosím další! Řekni swag. Swag. Let's go. Ahoj! Je, yeah, ale ten motýlek, to je strašně hezké. To je strašně pěkné. Kolik stojí? 50. A beru si motýlka. Děkuju moc. Víš, kámo, komu ho dám? Kde je Víťa? Víťa má strach panický z motýlů. Objevil jsem tady takovej tajný klenot a to je... Věštění z unokartiček. Jak probíhá takové věštění z unokartiček? Řekneš, jak se jmenuješ, kolik ti je a já ti vyvěštím. Ahoj, já jsem Matyáš, je mi 23 let a chtěl bych si vyvěštit z unokartiček. Kama tam bude prostě, já nevím, třeba...
líznout 4. A já budu nešťastný, protože si budu muset líznout 4 kartičky. Hele, začíná to dobře, jo. Máš... Já myslím, že tohle to dostat na začátku, tak jsi úplně v hajzlu. Ty tady máš plus 2, to znamená, že tvůj život jakoby bude o 2% lepší. Ty prostě, ty nastartuješ, jo. Je tady sice 5 červená, ale to nevadí. Přebíjí to tady ta žlutá. Tam je hrozně moc nul. Máš tady 2 nuly a to je to nejlepší, co ti tady může potkat, jako. No hele, tady už se... A vlastně už ne, tady se to otáčí. Tady už se nám to otáčí, tady už to vypadá špatně, ale podíváme... To je hodně blbý. Já vůbec nevím, co se teďka vyvěštilo. Protože tady máš všechno červený, máš tady 7, 1 a 8. A to je ta nejhorší kombinace, kterou tady můžeš dostat. Už se nám to obrací zpátky, jo? Začíná se to nastartovávat, začínáš mít takový klíč k té bráně, za kterou je to štěstí, jo? Ale prostě musíš si k tomu štěstí dojít, jo? A není to jen tak, že ono přijde. Jo, dívej se, prosím tě. Jo, to bude dobrý všechno. Sánek s Fredem. Pohladit za 50, obejmout za 100 a fotka za 150. Já vám děkuju. Já se s tím ještě objímám, já jsem ještě neskončil. Počkej, my jsme se nepochopili, vy jste říkali, že se s tím můžu obejmout. Ano. A já jsem ještě neskončil to objímání. Aha, tak jo. A budu se s tím objímat celý den. Momentálně si dopřává masáž, jo. To je vlastně hlavní výhoda těchto krhů. Prostě mít se fajn a gang. Mám tady úplně beauty, budu prostě pečák. Plánuji si obarvit hlavu na růžovo, tak jako v loni. Koukněte se na Lukáše a teď se koukněte na mě. A teď znovu na mě. A teďka na Lukáše. A teďka znovu na mě. Ale no! Jak to zase to koukal? Kamaro, se vám nechal 5 minut bez dozoru. Já to nemůžu. Tanex nic už jsme tady měli. Ale oni rozšířili svůj sortiment na levnější nic za kilo. A nebo nejlevnější nic za 50. Já vám děkuji. Jo, tak a mám nejlevnější nic. Spousta dětí nás podezírá, že v moment, co jdou spát, tak my jdeme na bar a chlastáme tam jak duhy. A to není pravda! Chcete slyšet, co doopravdy po večerech děláme? Ale slibte mi, že se nebudete smát. OK, máte to mít. Co s tím světlo najdeš? Všechno má svůj čas. V životě se neví o ordinaci. Kamorda se v růžové zahradě, let's go. Páni jsou kurmáni. Takže víš, co je dneska out večeři? Krupicová kaše. Krupicová kaše. Ale Alenko, já jsem ti to chtěl zamíchat, ty jsi to už zamíchala sama. Míchá se krupicová kaše? Jo, ne. Kámo, protože mě prostě vadí, jak je to kakao jenom na jedný čas, já to chci všude, kámo. A to je jediný správný názor, Alenko, a já ho cením a jdu to teďka udělat se všema ostatníma dětma. Ale krupicová kaše se to... Říkala, že to nechceš zamíchat. A ona pochopí, co je dobrý. A jak je to dobrý, že? Je to dobrý. Tak za maminku. Je to furt to samý, jenom je to zamíchaný. Bombastické bočné oko. A víte, máš hůr to úplně stejný. Zamatená a šup. Kdo mě tady celý týden zlobil? A kdo teďka má zamíkanou krupicovou kaši? Tak. To nevím.
Hele, já nemyslím si toho všimla, ale nemáš to zamíchaný. Děkuji. Pizzová kaše se míchá. A ty to děláš ale hrozně jakoby důkladně a já mě se to hrozně líbí. Další? Kámo, další míchač. Ne, reálně fakt mě zajímá, jestli mícháte krupicovou kaši, napište mi to dolů do komentářů, protože za mě celou tuhletu situaci s krupicovou kaší nejlépe vystihuje tato zpráva. Cituji sám sebe. Bludi jsou jakože vím si kakajíčko a pak jim bílou hmotu bez chuti a tak mi to chutná. Tohle to musel napsat fakt někdo hrozně moudrej. Tohle nebyl náš tým, my jsme nevyhráli. Nakonec jsme skončili třetí a já přemýšlím nad tím, jestli to třetí místo není nějaký prokletí, protože já si snad ani nepamatuju, kdy jsem neskončil třetí! Ty jsi vyhrál a teďka můžeš do důchodu. Do důchodu. Díky, mamský důchod. A potom už jenom tradiční táborák. Ondro, to je úplně smutný. Natočil si prosím tě můj drip, který jsem si vzal, aby děti neplakaly. Máme oba dva lidi tlapky. Kámo, víc je ještě lepší? Kámo, když si vezmeš potaz, že prostě cerální kajzerka za 2,90 anebo polohrubá mouka za 11,90. Ahoj, děti! Logísek, nebo jak se to říká? Tak ahoj. Tak ahoj, jau. Tak ahoj děti, vlogísek. Ono se to hrozně těžko vyjadřuje slovama, ale když někam jezdíte 6 let, tak se to stane vlastně tak trošku vaším druhým domovem. A každý rok se tam hrozně rádi vracíte. A teď už to prostě nebude. Musím se přiznat, že mi tohleto všechno bude moc chybět. Hlavně vy mi budete chybět. Bože, já tak nemám dělat proslovy. Spoustu z vás to se mnou vyrostlo. Pamatuju si vás jako malinký Píďa a teďka bychom spolu mohli jít na pivo. A taky, že půjdem. Prostě vám chci jenom poděkovat za všechny ty krásné momenty, za tu energii a za to, že to s váma bylo prostě moc fajn. Děkuju za všechno. Matem out. Ahoj Ondro, spíš nahoře. Děvky. West Virginia, Mountain Mama. Když to panžel, zařval je.